Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu vám ukážu nůž, který máme už několik měsíců zařazený na e-shopu. Není úplně z naší dílny, ale je ručně vyráběný a vyráběl ho nožíř Jarda Kotěra. Jedná se o variaci na útočný nůž z 50. let československé armády, který byl označovaný jako VO7. Je to vlastně moderní kopie nebo moderní variace na tenhle ten nůž. Víceméně Jarda se snažil dodržet ty rozměry a všechny ty věci, co byly tak jako na originále, ale oproti originálu je tohleto opatřen značkama jak pouzdro, tak nůž na několika místech, takže se to nedá zaměnit za originál. A kdo nechce svůj sbírkovej VO7 používat, ničit ho, tak přesně pro tyhle ty lidi je tady tahle ta variace na VO7. My to i máme tak pojmenovan jako VO7. VO7 byl útočný nůž, jeden z prvních, který byl zavedený do Československé lidové armády. Byl zavedený v 50. letech a víceméně je to takovej inspirace byla u sovětského útočního nože vzor 40, který se zase inspiroval u Finky, když byla rusko-finská válka, tak se jim to zalíbilo a ten design víceméně zůstal stejný. Takže ta VO7 je pokračovatelem nějaký linie útočných nožů. Byl dělaný z uhlíkovky, stejně tak jako tahle ta verze. Byl dělaný na trn, stejně jako tahle verze. Měl bukovou ručku, stejně jako tahle verze. A měl kožen pouzdro, který bylo šitý a nejtovan, stejně jako tahle ta moderní verze. Víceméně je to na milimetry, na chlupy, 1:1 úplně stejný, jako je originál. Tak, pouzdro, jak jsem říkal, kožen, je tady takovej druk, pojistka, je tady průvlek na opasek, víceméně to vypadá jako originál. Nůž je velice lehoučkej, váží 150 gramů, 268 mm je dlouhej, z toho 150 mm čepel. Je to vyroben z uhlíkovky, vidíte, že výbrus je plochej, zakončený lehkou fazetkou. Je tady záštita, jak jsem říkal, konstrukce na trn. Trn tady vidíte z druhé strany matku v tom bukovém namořeném a namořeném rukojeti. Na záštitě je z jedné strany značka výrobce. Značka výrobce je i na čepeli. Asi vidíte líp na fotkách, ono to nejde úplně zaostřit. A je tady i výrobní číslo. Každý ten nůž je opatřený svým výrobním číslem, takže kdo by tohle chtěl vydávat za Origo, musel by to hodně, hodně předělat a stejně by se mu to nepodařilo. Tenhle ten nůž, ten můj, má výrobní číslo 003. To znamená, že to byl třetí vyrobený z Jardovo dílny. Bohužel jedničku jsem nechytil, zachytil jsem to až později, tak aspoň mám tu trojku. Já vlastním originál, nebo respektive vlastnil jsem, vydindal ho ode mě kamarád do sbírky. Každopádně je to velice, velice, velice podobný. Já jsem tu VO7 rád nosil z začátku na čundry, na nakrájení jídla, to bohatě stačí. Samozřejmě je to lehkej, tenkej nůž, žádný sekání, žádný nějaký házení, páčení a tak s ním nehrozí. Samozřejmě zvládne lecos, ale kdo by chtěl s nožem, který je fakt lehoučkej, nějakých 150 gramů, dělat nějaký psí kusy, který se dělají s motykama. Každopádně ten nůž je velice ostrý. Ta uhlíkovka má jednu dobrou vlastnost a to je, že se nechá velice rychle přivést do jedovatého stavu a pak se s tím dá velice dobře řezat. Kde pak mám to připravené dřívko? Tady. Malinko se setmělo, tak snad to vidíte. Když zaberu šponku, tak samozřejmě zajedu hluboko, ale pokud budu udržovat tu čepelku v nějakém rozumném sklonu, tak můžu vykouzlit krásný chlupatý dřívka. Teď ten nůž po dvou, možná třech měsících používání není tak jedovatý, jako byl na začátku. A na začátku krásně už z výroby holil a dlouho se na ní nemuselo sahat. Teď jsem ho jenom přejel trošku na keramice, ale chtělo by to se tomu chviličku věnovat, aby to bylo jako původní, ale vidíte, jak krásně kouzlí to chlupatý dřívko. Úplně v pohodě, takovýhle pěkný kudrlinky s tím jdou vykouzlit. Když samozřejmě zaberu, tak zaříznu pořádně a můžu brát špónu, jak to potřebuju. Nemusím se bát, i když je to konstrukce na trn,
ten trn je dost velký a když si nebude teď páčit, víceméně jsem s tím i sekal, i jsem s tím štípal a ten nůž drží, takže se bát nemusíte. Je to odolný nůž, ale samozřejmě není to žádný přežívák, že byste z toho dělali stupačku nebo prostě rozbíjeli kameny a tak. Každopádně je to velice příjemný nůž, velice dobře se drží, on má malinko takový bříško, jako prostě měli klasický finky. I když je plochej, lehkej, tak se dobře drží a tím, jak je lehoučky, tak fakt jako na práce i třeba v kuchyni nebo s potravinama, s masem, úplně super. Zkoušel jsem ho samozřejmě doma a každý nůž, který prostě mám na testování, tak ho dám na kuchyňskou linku a tam je měsíc, dva, vždycky žiju ven, jako vemu, pak ho zase umeju, vrátím ho na linku a pak s ním víceméně celá rodina zkouší řeže. Takže doma se osvědčil, ono víceméně je to tenký, je to, já tomu říkám kuchyňák do lesa, takže kuchyňák do lesa, jo, sedmička úplně super. Zpracování tepelem perfektní a různý takový ty detaily, dopasování a tak má Jarda zmáknutý pěkně. Když se podívám na starý originál a podívám se na tuhletu výrobu, tak podobnost tam je, to je jasný. A tohle to je preciznější udělané, než byla klasická VO7. Tak, když nůž přišel, byl hezký, ta uhlíkovka byla hezký leskla. Já mám radši ty nože, aby se neleskly jako psí kulky, takže jsem různě krájel cibuli, citron a tak dále a nechal jsem, aby patina začala fungovat, ale nelíbilo se mi to úplně, takže jsem tomu noži pomohl kyselinou, většinou chlorem pomáhám, takže to získalo takovou zrzavou barvu a pak jsem to lehce jenom vzal houbičkou na nádobí pod vodou a za těch pár měsíců používání vidíte, že to všechno chytlo takovou krásnou šedivou patinu a bude to pokračovat, bude to prostě tmavnout a bude to žít. To mám na těch nožích z uhlíkovky moc rád a tomuhle tomu noži se takovej zašlej design i velice hodí. Takže to je VO7, nůž, který najdete teď u nás na e-shopu a ani cena s koženým pouzdrem vychází asi 2750 Kč, tak si myslím, že není nějak přehnaná. Hodně desítek let stará, tak pořád funguje, jak má a je to prostě za mě fajn kudla. A tady na tom falešném ostří je taková hranka, že se dá i házet jiskra. Dá se házet jiskra i v těchto místech. Tam jsem dal Firesteel. Firesteel tady. Jak jsem to leptal, před tím leptáním byla ta hranka taková ostřejší. Po tom leptání samozřejmě a několika násobným škrtání, tak už to není ono, takže stačí jenom líznout na brusce, ale prostě vidíte, že to sem tam ještě nějakou jiskru hodí a u té špičky je to úplná paráda, tam vidíte, že ty jiskry to hází perfektní, takže kompatibilní s Firesteelem ta VO7 je, tak jako není co řešit. Podle mě super tábornický nožík a pro milovníky takových těch výsadkových jednotek, průzkumných jednotek, je to taková hezká, příjemná, nostalgická vzpomínka a pokud máte originál, nemusíte si ho ničit, protože tohle to je. Jak kdyby mu z prdelky vypad k tomu originálu, ale prostě z moderních materiálů, udělaný, dá se říct, lépe, než je originální za osobní.
Nebojí se samozřejmě ani hrubý práce. Useknete nějakou halusku, naštípnete nějaký polínko, dávejte si bacha na to, když tam bude suk, protože ty nože na trn nemají rádi nějaký velký páčení. Ale zase na to, jak je to lehoučký, tak to docela slušně štípe, takže já jsem spokojený. Takže to je VO7, která teď nově u nás na e-shopu, dole pod videem najdete odkaz na tenhle ten produkt a já se budu těšit příštího videa nebo příští recenze zase.